Takže srdc lidi, tady Pidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude další top 5 a dneska se podíváme na AKčka do 10 euro. Já doufám, že se vám video bude líbit a my se můžeme vrhnout na dnešní seznam. Na čísle 5 máme, tak na pátém místě máme AKčko Nightfish, taky hodně pestrobarevný. Je to z kolekce Dreams a Nightmare, myslím, pokud se nepletu. Jo. A nemůžeme si ho pořídit Factory New, můžeme si pořídit pouze Field Tested a to nás vyjde na necelých 9 euro. A za ty peníze vůbec ten skin nevypadá špatně. Tak na čtvrtém místě máme AKčko Searing Rage, je to z kolekce Fever, taky opět pestrobarevný AKčko s pekelnýma motivama a taky si ho nemůžeme dovolit ve Factory New, můžeme si dovolit pouze Minimalware a to nás tež vyjde okolo 9 euro. Taky dosti pěkný skin a třeba ke Glocku Wasteland Rebel, myslím si, že ideální volba. Tak vrhneme se na třetí místo. Na třetím místě máme Legion of Anubis. Taky docela zajímavý skin, tenhle konkrétně jsem sám otevřel. Je to z Fracture Casey a taky si ho nemůžeme dovolit Factory New a pouze, v pouzovkách pouze Minimalware a ten taky vyjde něco málo pod 10 euro. Za mě zlatý skin, jeden z těch hezčích a ne úplně starých a s nějakýma pěknýma samolepkama, neuděláte chybu při pořízení tohohle skinu. A můžeme se podívat na stříbrnou pozici. Na druhém místě máme AKčko Ice Cold a takový jeden z nejhezčích, neli prakticky nejhezčí budget skin, zeleno-modrej. Je to z Recall Casey a taky, jak už to na dnešním seznamu bývá, nemůžeme se ho dovolit ve Factory New, ale pouze v Minimalware okolo 8 euro. A za mě s tímhle skinem uděláte hodně parády. A na první a zlatý pozici máme, na prvním místě máme AKčko Slate, čistě černý. A pokud si někdo pamatujete Redline, tak je to tomu dosti podobný, akorát tam nemáte ty červený pruhy a máte čistě černý AKčko. Je to osobně můj playskin a za mě s tímhle skinem nemůžete udělat chybu. Je to, myslím, ze Snakebite kolekce, nebo bedny. A je to dosti levný skin. Bohužel se ho též nemůžeme dovolit ve Factory New, ale pouze v Minimalware a to vás vyjde okolo 7 euro. A dají se s tím dělat krásný crafty. Takže za mě do 10 euro nejhezčí skin na AKčko. Minimalistický, jednoduchý, jak se říká, v jednoduchosti je krása. A to by bylo vše pro dnešní top 5. Tak, top 5 máme za sebou. Já doufám, že se vám líbila. Pokud jo, nezapomeňte dát like, odběr, napsat nějaký hezký komentář a určitě se nezapomeňte podělit, jaký jsou vaše oblíbené skiny. A já se s vámi loučím a někdy u dalšího videa zatím čus.